PPM 100 ze 371 zprávy se rozuměl výjíždí na Čau. 371 potvrzuji. Nehoda, odbočka na hodině, dvě auta. Počkej, stoj. Co to vůbec je? Jak? Jo? Uklid po dopravní nehodě, jo. Odbočka na plynou. Takže v klasích, jo? Na hodině. Co? Na hodině. To je jenom úklid, jo? PPM 100, PPM 100, PPM 371 příjem. PPM 100 z 371, takže jedná se o dopravní nehodu dvou osobních automobilů. Jeden je Citroen C3, druhý je Toyota Auris. Na místě byla jedna lehce zraněná osoba, která byla převezena zdravotnickou záchrannou službou na ošetření, jenom tady na pohotovost do Kralovic. Jinak nikdo jiný zraněný není. Z vozidel jsou lehké úniky provozních kapalin v té 371 příjem. PPM 100 ze 371, ještě pro upřesnění, je to teda na té první velké křižovatce ve směru od Plas na Most Příjem. Jo, rozumíme. To je pojemný všechno, jo? Jo. Děkuju. Peťo?